Kapitola 7, strana 1, cvičení 3. přečteme si zadání. Prohlížej, nakresli, spočítej a napiš. Prohlížet si budeme vánoční obrázek, že by se už blížili Vánoce, asi tomu tak je. Kreslit budeme kruhy. Čtverce, obdélníky a trojuhelníky a budeme je počítat na obrázku a zapisovat číslem, kolik jich na obrázku je. Tak jdeme na to. První červená pastelka, už ji hledám, už jí mám a budu kreslit červené kruhy. Tak, na stromečku vidím jedna ozdoba, druhá, třetí, čtvrtá, pátá šestá prohlížím dál, je tady ještě nějaký kruh. Je sedmá hodiny, takže sedm. Sedm kruhů. Vezmu si žlutou pastelku, doufám, že bude vidět, a hledám čtverce. Tak tady jeden dárek pod stromečkem. Tenhle není čtverec, to je takový, mm, to je obdelník. Tohle bude čtverec. Tady, dva a ta skřínka. Jedna polovina skříňky, čtverec, a druhá polovina skříňky, taky čtverec. Tak, jeden, dva, tři, čtyři. Takže tady bych to viděl na čtyři čtverce. Tak, obdélníky beru si zelenou pastelku. Tak tady jsme řekli, že to není čtverec, ale že je to obdelník. Tento je také, to je jasný obdelník tady ten balíček také je obdélník, už mám tři. Krp, to vypadá také na obdélník. Je tady ještě nějaký, ještě si to pro jistotu jednou prohlédnu. Ano, když dám tyto dva čtverce dohromady, tak dostanu také obdélník. Aha, to je zajímavé. Tak, 1, 2, 3, 4, 5. Tak, zapíším. A modrá pastelka, bereme ji, trojuhelník, nevidím, a ah, tady, vidím, tady, tady, a dál, než koukám, jak koukám, nevidím, takže asi jenom jeden. Tak, zapsali jsme, spočítali jsme, no a i vy se můžete kolem sebe rozhlednout a hledat kruhy, čtverce, obdélníky a trojuhelníky. Možná, že budete překvapeni, kde je najdete.